Takže čau lidi, vítám vás u tady toho videa a jen tak prostě narychlo jsem se rozhodl udělat prostě nějaký challenge, ale jako ještě s někým jiným, ale je takový problém, že prostě nevím jaký a tím vás chci prostě poprosit, jestli byste do komentářů napsali prostě tak, já nevím, nějaký prostě challenge, co nějaký jako reálný, ne abych tady prostě lízal zem nebo něco takového, ale prostě něco prostě reálného trošku. No a jako druhá věc, já nevím, kdyby jich tam bylo víc, tak si vyberu jako nejvíc 4 a kdybych tam bylo jako fakt jako hodně, nebo tak jakoby to udělám na díly, no ale může taky stát, že tam nebude nic. No takže tímhle videem jsem vás takhle jakoby informoval, no a to je teda asi všechno, co jsem chtěl říct, takže čus!